Žádáme cestující, aby při pohybu v kolejišti dbali své osobní bezpečnosti a nevstupovali do kolejiště před zastavením vlaku. Vážení cestující, rychlík číslo 665 Rožmberk ze směru České Budějovice, pravidelný příjezd ve 14 hodin 18 minut, přijede k nástupišti číslo 1 na druhou kolej. Vlak dále pokračuje ve směru Brno hlavní nádraží, pravidelný odjezd ve 14 hodin 26 minut. Vážení cestující, rychlík číslo 665 Rožmberk ze směru České Budějovice, který dále pokračuje ve směru Brno hlavní nádraží, přijíždí k nástupišti číslo 1 na druhou kolej. Žádáme cestující, aby při pohybu v kolejišti dbali své osobní bezpečnosti a nevstupovali do kolejiště před zastavením vlaku. Stanice Jihlava, rychlík číslo 665 Rožmberk ze směru České Budějovice, pravidelný příjezd ve 14 hodin 18 minut, přijel k nástupišti číslo 1 na druhou kolej. Vlak dále pokračuje ve směru Brno hlavní nádraží, pravidelný odjezd ve 14 hodin 26 minut. Rychlík číslo 665 Rožmberk ve směru Brno hlavní nádraží odjede od nástupiště číslo 1 z druhé koleje. Pravidelný odjezd ve 14 hodin 26 minut.